Začali bychom protažením celého těla. Vezmeme hůl do obou dvou rukou, ruce jsou propnuté a snažíme se pomalu se protahovat. Všechny cviky musíme provádět pomalu, abychom si neublížili, poněvadž tělo musíme připravit na pohyby, které při běžném životě, při běžném denním životě neprovádíme. Dobrá je i příprava rotace těla pomalými, otáčivými pohyby. Rotujeme s tělem. Zápěstí připravíme také. Samozřejmě i druhé zápěstí. Nyní protáhneme zádové svaly. Lítkové svaly. Stehenní svaly. Tak a nyní bychom měli být kompletně připraveni na hraní golfu.